Město Kuřim jako jeden z členů Národní sítě zdravých měst má šanci získat peníze z evropských fondů. Dotace se budou udílet od roku 2007, kdy začíná nové programovací období Evropské unie. Žádosti o dotace ale musí předcházet podrobný projekt a právě kvůli tomu se 13. února setkaly skupiny navrhovatelů v Kuřimském kulturním domě. Kuřimské fórum navazovalo na lednové setkání na městském úřadě. Jedním z cílů je domluvit se s místními obyvateli, a to nejenom ve městě, ale i v tom okolním regionu. Co je vlastně potřeba řešit? Jaké jsou ty problémy? Návrhy projektů byly rozděleny do 9 základních oblastí, jako například životní prostředí, doprava, zemědělství, vzdělávání, kultura nebo sport. Účastníci Kuřimského fóra zdůrazňovali hlavní nedostatky v oblastech, které přišli zastupovat. Já jsem za předškolní školství a tam teda těch oprav je hodně potřeba. My máme starší budovy, takže když je to tady na tom bodě jedna, tak je to v pořádku. Bych dal kanalizaci. Vážný problém v Kuřimi. Školství a hřiště, dětský a tak dále. Za hlavní problém ale mnozí považují dopravní systém. V těch našich územních plánech se do výhledu 20 let počítalo s průjezdem 3000 vozidel za hodinu. Ano? Dneska je to přes 4000. Ve špičkách ještě víc. Uvědomte si, kolik je to exhalací, a kolik je to hluku? Kdo tam bydlí, tak ti jsou opravdu chudáci. Dosáhnout na peníze z Evropské unie pomůže žadatelům především partnerství, tedy spojování malých projektů do větších. V oficiální databázi je nyní 24 projektů z Kuřimska a okolních mikroregionů. Město Kuřim zatím nepodalo žádný. Návrhy projektů se totiž budou projednávat až 7. března při zasedání zastupitelstva. Je předpoklad. Od dubna loňského roku stojí u třetího nástupiště Kuřimského nádraží stará vlaková souprava. Ačkoliv se kolej, na které stojí, od té doby nepoužívá, v drátech nad ní je stále elektřina. Když tak někdo vyleze na vagón, riskuje zásah proudem a smrtelné poranění. Tady došlo vlastně v dubnu k jednomu těžkému úrazu tady na posledním vagóně v blízkosti třetího nástupiště, kde došlo k těžkému poranění 17-letého studenta tady místní střední integrované školy. Bylo to velmi závažné poranění a potom se na podzim ten případ opakoval. Dráhy se brání tím, že odstavením soupravy neporušují žádný zákon. To naopak dělá ten, kdo na vagóny leze. To je totiž zakázáno. Jakékoliv neoprávněné vstupování osob do objektu či prostoru železniční dopravy je, pokud se nejedná o prostory pro cestující, přísně zakázáno a je v rozporu s zákony České republiky. A pak samozřejmě takovéto osoby se dopouští nezodpovědného jednání, které často vede k tomu, že dochází k úrazům nebo i bohužel ke smrtelným zraněním. Ti nešťastníci prostě vylezli na vrchní část toho vagónu, což samozřejmě je zakázaný, ale zkuste to vysvětlit 16-letému klukovi. Že? Doktor Rašovský má svoji ordinaci kousek od nebezpečného místa. Poskytoval zraněným první pomoc. Jsme prováděli u toho dubnového případu první pomoc s zajištěním základních životních funkcí a předali jsme ho rychlé lékařské pomoci. Lézt na odstavenou soupravu je obrovsky nebezpečné. K tomu, aby byl hazardér zasažen proudem, nemusí dojít k přímému kontaktu s vedením. Následky ale mohou být tragické. Je to špatný, ale tak tady není zase místo, takže někde to musí stát. No, možná by to mohli stavět tam někde vpředu, kde je na to víc místa. Za děti odpovídají rodiče. Je to tak? Mělo by to tak, protože je to odstavený, zřejmě to majetek dráhy, tak si dráha dělá, co potřebuje. A to ještě nebyla nějaká žaloba podaná na České dráhy? Tak to si dím. Tvrdím to, že děti musí vědět. Již od 1. ledna platí v České republice nový správní řád. Ten nahradil starou úpravu z roku 1967 a oproti ní je rozsáhlejší. Místo 85 paragrafů jich má bez jednoho o celou stovku víc. Správním řádem se řídí jednání v oblasti moci výkonné. Znamená významné ovlivnění práce zejména odborů, které vykonávají státní správu v přenesené působnosti. Jsou to odbor dopravy, odbor sociálních věcí, odbor stavební a vodoprávní, odbor živnostenský, odbor správní a vnitřních věcí. Místo zjednodušení a zprůhlednění práce však úředníkům správní řád zatím přináší spíše problémy. Nejenže museli absolvovat několik obecných i speciálních školení, ale nové povinnosti, které jim řád ukládá, se dotknou i rychlosti, s jakou mohou své úkoly vyřizovat. Předpokládáme, že to bude znamenat určitou administrativní náročnost, zvýšenou náročnost. Například už jsme museli nechat vyrobit více razítek nebo jiná razítka, budou nové obálky pro doručování písemností.
ale zejména nás překvapuje to, že budou muset úředníci k některým úkonům vydávat více papíru, ať už pro občana, pro firmu, anebo si zakládat, než tomu bylo v minulosti. A to je právě to, co jsme si mysleli, že by nemuselo být. Na odboru dopravy nyní musí úředníci nově například při ztrátě nebo odcizení technických průkazů či registračních značek vozidla nebo při dovozu vozidla ze zahraničí vydávat majiteli úřední rozhodnutí. Setkání s místními obyvateli k plánované stavbě rychlostní komunikace R43 na Tišnovsku uspořádal v Drásově jeho místostarosta a zároveň předseda Sdružení obcí Tišnovsko a poslanec Michal Hašek. Dnešní večer by měl být proto, aby se nejširší veřejnost seznámila s tím, v jakém stavu je dneska příprava R43 tady na Tišnovsku z pohledu územního plánování, z pohledu investora, kterým je ředitelství silnic a dálnic, případně proličních kanceláří. Já jsem pozval jako předseda regionu Tišnovsko zástupce všech těch zmíněných institucí a oni by tady dnes večer měli reagovat v diskuzi na všechny možné otázky a podněty z řad veřejnosti. My jdeme zjistit, jak to tady vůbec, co se chystá, nevíme nic určitého přesného, takže jdeme zjistit, jaké jsou varianty a co bude vlastně. Ona půjde okolo mých pozemků, třeba na tom nekokačku vydělám. Plány na výstavbu R43 započaly již ve 30. letech 20. století. Silnice spojující Brno s Moravskou Třebovou má být důležitou částí severojižního tahu z Varšavy do Vídně. Stávající silnice 10 000 projíždějících aut totiž nestačí. Několik desítek let se podvědomě vědělo, že tady jednou nějaký typ rychlostní komunikace povede. Myslím si, že to dnešní setkání je více o tom, aby si veřejnost uvědomila, že to čekání několika generací předků už se teď bude postupně proměňovat v realitu a že ta stavba se může objevit v horizontu několika málo let. Nás čeká nelehký úkol. Ten úkol je, abychom propojili severojižní směry, které v tom našem kraji a vůbec v celé republice byly opomenuty. Současnou podobu projektu připravované rychlostní silnice obyvatelům Tišnovska představili zástupci ředitelství silnic a dálnic České republiky a společnosti HBH Projekt, která k R43 zpracovávala vyhledávací studii. Měla tedy zjednodušeně řečeno za úkol najít pro silnici nejvhodnější trasu. Výšková úprava, směrová úprava, přeložky komunikací, nový vazby dopravní a mosty. Teď se k tomu udělala ta dokumentace oznámení záměru na ministerstvo životního prostředí a bude rozhodnuto, jestli to bude posuzováno EIA nebo co dál. Tady například vidíte grafické zpracování křížení se silnicí 3. třídy na Čebín. Tady je udělán nálet ještě směrem kolmo na to těleso, abyste si představili, jak to tam bude vypadat vlastně, až vyroste ta hromada hlíny. Na Tišnovsku je zřejmě nejproblematičtějším úsekem R43 oblast mezi Malhostovicemi a Drásovem, kde by se podle plánů měla silnice přiblížit k obytným domům jen na několik desítek metrů. Naopak pro obyvatele Lipůvky, které... Na svém pravidelném jednání 8. února vybrala Rada města nového nájemce do uvolněných prostor v areálu krytého bazénu. Provozovatelem fitness se z 5 přihlášených zájemců nakonec stane kuřimská firma ProGym. Nejdříve však čeká prostory budoucího fitness kompletní rekonstrukce. Tyhle ty prostory se zhruba v částce 2 milionů budou upravovat, protože je potřeba udělat novou elektriku, je potřeba udělat novou vzduchotechniku. Rada odsouhlasila také finanční příspěvek obyvatelům Kuřimy, kteří využívají služeb asistenčních psů. Náklady na výživu asistenčních psů totiž nejsou zanedbatelné, ale stát na ně nijak nepřispívá. Proto se město rozhodlo lidem pomoci pravidelnou měsíční částkou. Je to 6 000 korun na jednoho asistenčního psa. Definitivně rada také rozhodla o podílu města na správě připravovaného prodloužení podchodu u vlakového nádraží. Na starosti bude mít město veřejně přístupné části podchodu. V současné době bylo jednání mezi Jihomoravským krajem a Českými drahami o podmínkách výstavby tohoto podchodu a my jsme se museli přidružit samozřejmě jako město, protože to bude částečně využívané městem, aby příslušná část byla udržovaná.
Jakého rodu je vlastně vaše město? Přemýšleli jste někdy nad tím, jak kuřim nazýváte? Je podle vás kuřim muž anebo žena? Jako muž. Je to ten kuřim, si myslím. Někdo ta, někdo ten. Jak se mě to hodí? Radši nemyslím. Jezdíte do Kuřimy, Kuřima nebo dokonce Kuříma? Nezoufejte. Podobné problémy se skloňováním názvu každodenně řeší i obyvatelé měst Chrudim, Vlašim nebo Velim. Je pravda, že Kuřim, stejně jako většina obcí, byla ve středověku rodu mužského, pak se to tak začalo měnit a nikdo si nebyl jistý. Do Kuřimy? Pozor. Takže žena. Město Kuřim bez města Kuřimy, do města Kuřimy, pro město Kuřim, voláme, oslovujeme město Kuřim, o městě Kuřimy s městem Kuřimy. Já z Kuřima nejsu, tak vám nemůžu nic říct. Mluvit spisovně česky je někdy velmi obtížné, zvlášť pokud se správnými tvary slov nejsme zcela jistí. Skloňování názvu některých obcí je zkrátka hodné vědeckého rozboru. Kuřim prostě v minulosti změnila pohlaví, je z ní žena, ale ani jazykovědci si nejsou jistí odkdy. Dobrovský, Kuřim rodu mužského, Kuřim bez Kuřima jako starousedlíci. Potom Palacký, Kuřim bez Kuřimy podle vzoru kost. Potom Jungmann, Kuřim bez Kuřimě podle vzoru píseň. Na konci 19. století František Bartoš trval na tom, že se zpět máme vrátit k mužskému skloňování, ale neprosadil to. A v 20. letech 20. století definitivně bylo rozhodnuto takzvanou Ertlovou konvergencí, že všechna tato jména se mají skloňovat v druhém pádě Kuřimy i Kuřimě a od třetího pádu dál podle vzoru kost. Nyní už víme, že obyvatelé by měli být z Kuřimy, případně Kuřimě. Však názory na to, jak se nazývají samotní obyvatelé, se mnohdy liší. Kuřiman. Kuřimář. Kuřimské. Kuřimačky. Nechtějí být kuřimanky, protože se jim nelíbí manky. Zatímco zas pro označení muže, ta konzovka kuřimák je taková trochu divná, tamto kuřiman zní přirozeněji. Kuřiman? Kuřimák. Milí kuřimané, tedy kuřimáci a kuřimačky, nakonec je jedno, jestli svá kuřimátka berete na procházku Kuřimí nebo Kuřimem, protože tohle je prostě doma. Jakub Hošek je člověk, který má čas, protože je mladý. Právě takto se představil autor, který nyní vystavuje v Kuřimské galerii Ad Astra. Jakub Hošek vystudoval Akademii výtvarných umění v Praze a nyní se postupně zařazuje mezi autory uznávané jak veřejností, tak i odbornými kruhy. Jeho výrazná, mnohdy agresivně působící malba je mixem street artu, komiksu a popkultury. Nejeden návštěvník jeho výstav přemýšlí jistě nad tím, kde autor vlastně hledá inspiraci. Všude možně. Já hledám inspiraci. Všude, v životě hlavně, všech, v mém. Práce s předem vyřezanými šablonami, cizojazyčné nápisy na plátně, výrazné barvy. To vše vytváří Hoškův osobitý styl. Jako nejmladší z účastníků se dostal do finále Chalupeckého ceny, udílené za výtvarnou tvorbu. Od roku 99 předvedl svá díla na mnoha skupinových výstavách. Samostatně vystavoval pouze několikrát, například loni v Mnichově a letos v Kuřimi. Galerie Ad Astra obsáhla zatím nejvíce Hoškových děl. Autor odmítl prozradit své nejbližší plány, s tvorbou však rozhodně nekončí. Každá další výstava, kterou udělám, tak je pro mě úspěch asi, protože to znamená, že jako pokračuju jako nějaký cestě. Jako. Jenže Jakub Hošek není pouze malíř. V Praze provozuje galerii, působí jako DJ, zabývá se propagací zahraničních hudebních skupin a se sestrou Aneškou tvoří uměleckou dvojici Indie Twins. Já se snažím jako zabývat kulturu jako všeobecně, nejenom jako výtvarným uměním, ale i třeba mě zajímá ostatní odvětví kultury, například hudba nebo film, literatura. Výstavní síň v Kuřimi je otevřena denně od 12 do 6 hodin, kromě pondělí. Na Hoškovy obrazy se můžete přijít podívat až do 12. března. Ano, zimní příprava opravdu pořádně bolí. V těchto dnech to mohou skutečně potvrdit i kuřimští fotbalisté. Běhají, posilují, trénují v hale a hrají přípravné zápasy se silnými soupeři. Rádi by totiž úspěšně zakončili slušně rozjetou sezonu. Před podzimem přišel k týmu nový trenér a hráči si všechno pochvalují. Já jsem se, já nevím, po nějakých 8 letech vrátil do Kuřimy.
pozdní sezóna začala jednak výměnou trenéra, přišel Tomáš Kovanda, který má zkušenosti jednak hráčky z vyšších soutěží, jednak trenérsky z vyšších soutěží, takže de facto já to můžu říct, že v Kuřimě se všechno obrátilo o 150%. Příchodem nového trenéra jsou teď podmínky úplně nový a superový a to můžu potvrdit z toho důvodu, že jsem přišel z druhé ligy do první A, takže si myslím, že to je určitě na dobré úrovni. Naši fotbalisté hrají už 5 let první A třídu a v polovině soutěže jsou na tom skvěle. Mohou se pochlubit druhou nejlepší obranou v soutěži. Jsou na 4. pozici a na vedoucí Moravský Krumlov ztrácejí jen 4 body. Na svém kontě máme 7 vítězství, 3 remízy a jen 4 porážky. Ze začátku samozřejmě ty kluci nebyli až tak, bych řekl, zvyklí na takové tréninkové dávky, takže ten začátek se nám nějak nevyvedl, ale postupně se utvořila partia, nějak jsme to doplnili, takže já po té herní stránce jsem spokojený. Zimní příprava jako každého fotbalisty trochu bolí, ale musí se to vydržet, aby jsme z toho potom čerpali celý půl rok. To bude rozhodně potřeba, protože kuřimští fotbalisté letos nenápadně přemýšlejí o postupu o soutěž výš. To by ale na jaře museli výkony vypadat ještě lépe než na podzim. My se chceme poprat, kdyby to náhodou vyšlo, byli bychom rádi. Vlastně naším cílem je hrát na jaře o postup do župního přeboru. Kdyby se ale postup nepovedl, svět by se rozhodně nezbořil. Naši fotbalisté začínají jaro v neděli 26. března ve 14 hodin. Na kuřimský stadion přijede soused v tabulce, Čebín. Orlické hory, zimní středisko Čenkovice. Tady strávili jeden den děti z 2. stupně 2 kuřimských základních škol, Teršova a Jungmanova. Gramotné dítě by mělo ze základní školy odejít tak, že by mělo umět vedle jiných věcí také běhat na běžkách, jezdit na lyžích. A aby nebyla nuda, tak se všichni dohodli, že si to obě školy proti sobě rozdají v zimních, téměř olympijských disciplínách. Šestáci, sedmáci, osmáci i devátáci tedy bojovali v běhu na lyžích. Trať byla dlouhá 2,5 kilometru. A ve slalomu, tam závodníkům ve 2 kolech zavazelo na trati 25 branek. Nejprve se děti vydali do běžecké stopy a ne všechno šlo úplně hladce. Nejrychlejší závodníci zvládli trať za 10 minut. A tohle už je cíl. Vypadlo to tady jako v lazaretu. Bylo to hodně dlouhý, no, 100 km, velký kopec dolů, no, a na konci byla zatáčka. Akorát bylo blbý, že ten kopec hodně klouzal. Po vyčerpávajícím běhu čekala děti příjemnější část, slalom, tedy jen jízda z kopce. Je pravda, že někteří borci se snažili dohnat to, co ztratili v běžecké stopě, a proto naháněli každou desetinu sekundy mezi brankami. Tak třeba tento talentovaný slalomář nemilosrdně srazil našeho kameramana. Sorry. To je moje chyba. Nakonec všichni ve zdraví přežili a už se těší na další rok. Cílem je po zkušenosti s loňskou letní olympiádou pro Brno venkov začít příští rok se zimní olympiádou pro Brno venkov. Ne už tedy jenom v úrovni našich 2 škol, ale celého okresu Brno venkov. Úspěšnější nakonec byli žáci ze základní školy Teršova, ale příští rok může být všechno jinak. V běhu na lyžích zvítězila mezi mladšími dívkami Michaela Horáková před Klárou Žilíkovou a Kristýnou Staňkovou. Mezi staršími dívkami se na prvním místě umístila Petra Pivoňková před Veronikou Musilovou a Kristýnou Bórovou. Mezi mladšími chlapci byl nejlepší Jindřich Bubeník a za ním na druhém místě Jan Orálek. Starším chlapcům vévodil Jan Planer, na druhém místě Jan Peška a jako třetí se umístil Roman Šeptun. V disciplíně lyžařského slalomu se mezi mladšími dívkami umístila na prvním místě Anna Kompauerová. Za ní na druhém místě Veronika Malá a jako třetí skončila Eva Holmanová. Mezi staršími dívkami vyhrála Barbora Křížová, na druhém místě se umístila Veronika Musilová a jako třetí skončila Lenka Fischerová. Z mladších chlapců byl nejlepší Lukáš Zkoumal, druhý byl Patrik Boušek a jako třetí skončil Tomáš Uhlíř. Početně nejsilnější část startovního pole tvořili starší chlapci. Mezi nimi zvítězil David Prosecký před Jakubem Halouskou a na třetím místě stojícím Lukášem Forgotem. V neděli 26. února se v nafukovací hale odehrají hned 2 mistrovská utkání kuřimských házenkářů.
Nejprve se z protějšky z tělovýchovné jednoty Bohunice utkají chlapci hrající nejvyšší republikovou soutěž mladších dorostenců. V té se stabilně drží v polovině tabulky. O udržení v druhé lize, do které se dostali po loňské úspěšné sezóně, bojují kuřimští házenkáři muži. Jedním ze zápasů, který by mohl v boji o udržení pomoci, by měl být právě nedělní souboj též s házenkáři z Bohunic. Zápas dorostu začíná v nafukovací hale ve 13:45 a utkání mužů mohou diváci sledovat od 15 hodin.